Ahoj, dnes se spolu podíváme na auto, které je na trhu už od roku 2017, ale docela nedávno prošlo modernizací. Malé SUV zaměřené především na ženy a menší rodiny. Citroen C3 Aircross. No a proč jsem si vybral právě tohle auto? Chtěl bych se tady o něco více věnovat lidovějším vozům do 500 000 korun. No a to C3 Aircross splňuje. Základní model totiž pořídíte od 484 900 korun. Toto konkrétní auto je o 40 000 korun dražší. Testovaný vůz je ve výbavě C-Series. To poznáte díky ozdobným prvkům na předním nárazníku a zpětných zrcátkách a taky logům na předních dveřích. Co se motoru týče, je tady ještě možnost sit skromného výběru. Buď benzínový tříválec 1.2 PureTech, nebo naftový čtyřválec 1.5 Blue HDI. Benzínový motor je k mání ve dvou výkonnostních verzích. Tento 81 kW s 6-stupňovou manuální převodovkou nebo silnější verze 96 kW s 6-stupňovou automatickou převodovkou. I naftový motor se nabízí ve dvou verzích a opět. Slabší 81 kW s manuální převodovkou a silnější verze 88 kW s automatickou převodovkou. Poháněna jsou vždy přední kola. Když jsem poprvé sedl za volant, tak jsem si vůbec nebyl jist, jestli jsem vlezl do správného auta. Citroen C3 Aircross měří pouhých 4160 mm, ale pohled odsud připomíná, jako byste seděli v mnohem, ale mnohem větším autě. Mohutná přístrojovka nijak nepřekáží, je tak příjemně daleko. Najdete tady několik praktických přihrádek. Je tady 9-palcový displej multimediálního systému. Prostředí systému je přehledné a rychlé. Nechybí podpora Apple CarPlay a Android Auto. Po dlouhé době vidím v autě analogové budíky. Musím vyzdvihnout skvělá a pohodlná sedadla. Vzadu je lavice, která může být za příplatek posuvná. Díky tomu lze zvětšit zavazadlový prostor ze 410 až na 520 litrů. Tady je lavice pevná. Každopádně sklopením zadních sedadel získáte 1289 litrů. Co mě tedy úplně nejvíc vykolejilo, je klíček. Přijdu k autu, odemknu a schovám ho do kapsy. A teprve, když se posadím, tak si uvědomím, že ho ještě budu potřebovat a začnu ho dolovat z kapsy. Bezklíčové otevírání a startování je k mání pouze na přání ve vyšší výbavě. Jízda autem je příjemná, podvozek je docela komfortní. C3 Aircross je autem pro pohodáře. Jakékoliv pokusy o ostřejší jízdu vás okamžitě přejdou. Ty se autu vážně nelíbí, na to není zkrátka stavěné. Ale jak už jsem říkal, připadáte si, jako byste řídili mnohem větší auto, což se může líbit právě ženám. Motor dobře znám z několika vozů koncernu Stellantis a nemám k němu výhrad. Auto zvládne stovku za 10,1 sekundy a maximální rychlost je 183 km za hodinu. Spotřebou se držím kolem 6 litrů. Do nádrže natankujete 45 litrů benzínu. Na některých detailech je vidět, že Citroen C3 Aircross není nejnovějším modelem, ale to vůbec nevadí. Pořád je to malé a stylové SUV, které nabízí příjemné svezení a praktický interiér. Navíc jsem si všiml, že je v Česku několik skladových vozů okamžitě k odběru. Což je v dnešní době několika měsíčního a kolikrát i marného čekání na nová auta nespornou výhodou. Tak ahoj příště a díky za sledování.